Tak mládeži, je půlnoc, sobota večer a jsem u okresní nemocnice v Ústí nad Orlicí. No pojď, chuligáne, pojď. Kde máš věci? No, kde mám věci? Ještě tady nebyl, no. S tím autem, v pohodě. Pojď autě si... ještě, no. No. Tak si pojď sednout a pojď mi vyprávět tohle, co se ti dneska přihodilo. Kde takhle vypadají základny, ale to vy, Janita, neuvidíte. No nic, já vás opustím.
no, krása. Pěkný. No ty jo. Dobrý večer.